Smolňák ještě vracel přihrávku a Jakuple Fiorána bez přípravy z levého křídla, dezorientovaný Mazanec. Len ještě zachytil tenhle kontoučer, zahrál gol Jakuple. Přesná rána pro horní tyčku, využitá přesilovka. 1-0 pro Hradec, čas 23:19. Chvíli to bylo už celé rozluzené, celá ta obrana, vidíte, že zvolil nakonec přihrávku nahoru a Jakuple poprvé, teď špatné vyhození. A to rozhodlo o tom, že Jakub Lev si to mohl zopakovat a v tuhle chvíli už trefil. Nevím, jestli to tam někoho nelízlo lehce, jestli to nezměnilo maličko směr, to uvidíme z tohohle záběru. Tak jo, ale spíš to skrylo, než... Každopádně Jakub Lev potvrzen v centru první formace mezi Oksanenem a Smoleňákem místo Lalance. Tak teď je zarovna! Jakub Lev přidává druhý gol v krátkém sledu, 2-0 pro Mountfield. Čas 26:46 a tentokrát pohotová zadovka domácího centra. Pokladem tohohle gólu nebo těch dvou gólů je dobrá střelba. Podívejte se obránce, jak to tam poslal. Tohle je strašně složitá rána pro golmana. To je těsně nad ledem, jde mu to někam do betonu, ještě výborná práce v předbrankovém prostoru. Lev to dokázal tečovat, takže ten golman to nemá jak schovat, nemá to jak ukrýt. A pokud tam není pomoc v podobě hráčů, kteří ten kotouč uklidí do bezpečí, tak je velký průšvih. 3 minuty a 27 sekund dělí 2 góly. Javecký prostrčil na Jobánka. Ale Hradec okamžitě vrací kotouče do útočného pásma. Smoleňák obtočil se a pak nakonec doklepal kotou za brankovou čáru. 3-0 pro Hradec Králové. Hradec Smoleňák. Čas 31:48. Po tom prvním zakončení tady už to vypadalo na ztracený kotouč a on si ho ještě backendem, ještě přestože už byl vlastně tlačený od brány, dokázal přelobovat nebo čuknout do něj. Ne přelobovat, to nebyl úmysl, ale dostal ho zpátky do hry, takže ho Mazanec nemohl přikrýt a to je ten nejdůležitější moment celé akce. Kivy a ho neoblomný ve své brance. Kundrátek, Růžička. Netroufl si na přímou střelu, vrací Kundrátkovi. Znovu Růžička a parádní bomba Martina Růžičky. Přesně pod horní tyčku. I Třinec využívá svou přesilovku a především ruší. Půjde doleva, že se ten kotouč tam posune, že přijde střela z první, tak je to nechytatelný. Je to trefený přesně do šibenice a Kivy a ho dělá, co dělá, nemá šanci zasáhnout. Martin Růžička přidává svůj 19. bod v přesilovce v této sezóně. A protože dva oceláři sedí na trestné lavici, navíc teď se vrátil Gaspar. Ano, ach ty jo, Oksanina, nejlepší střelec Hradce Králové se prosazuje. Využitá situace, de facto 5-3, ještě s jedním hráčem navíc. A 5 cm víc tam nebylo. Proti tomuhle opravdu ten golman nemá žádnou obranu. Podívejte se, že Marek Mazanec se tam snažil to rameno vytlačit, co nejvíc to šlo, ale to je luxusně trefené. 16. gól a 32. bod Achtyho Oksanena v této extraligové sezóně. Sava vypálil. Už to Hanzl se objevuje ve hře. Právě teď si klepl Peretovi o přihrávku a gól! Richarda Nedobela, tedy svátečního střelce. 5-1 pro Hradec Králové, Nedobelův druhý gol v téhle sezóně. Čas 55:54. Tvrdá, přesná rána, ale absolutorium zaslouží. Nevím, kdo to byl, kdo mu to tam sklepnul zpátky, tu přihrávku. Po téhle Peretově křížné zpátky, jenom tohle nabití, to bylo úchvatný. Martin Štohanzl. Martin Štohanzl. No, Perec se krásně rozlídne, vidí prostor pro tuhle přihrávku a Štohanzl už přesně ví, co s tím pukem udělá. Naprosto čistě, jemňouce mu to postaví před hokejku do jízdy, do protipohybu. Jsou největší rány.